Ne každý účes se hodí k vaší tváři a ne každý kadeřník vám dokáže správně poradit. To ovšem rozhodně neplatí v kadeřnickém salonu Lukáše Kluckého Hairtrend. Vše s vámi zkonzultujeme, poradíme vám a hlavně vytvoříme vám dokonalý účes. Dopřát si můžete i novinku světových salonů 3D střih. Naši šikovní kadeřníci vám vytvoří takový účes, který drží tvar a snadno ho v příštích dnech upravíte i vy sami. Kadeřnický salon Hairtrend. www.hairtrend.cz